Ahoj lidi, vítám vás u tohoto zvláštního videa. A zvláštní je tím, protože se už neuvidím s tímto tankem. T50-2. Protože a jelikož bude teďka verze 8.7. A vývojáři prostě se rozhodli, že tenhle ten tank úplně vymažou ze hry a nahradí ho za tank MT-25. A nejdřív mě to jako naštvalo, protože jsem říkal, že tohle drobečka nedám, takže jako a s tím nic asi nezmůžu, takže se s tím prostě musím smířit, no. Tak jsem se rozhodl udělat tohle video, kde si natočíme, kde si ukážeme poslední bitvu, moji poslední bitvu a možná, že tohle to bude poslední video točený tady z T50-2. Tak se do toho dáme, no. Už se podívejte. Ten tank celkem dobrý. Jako... No prostě dobrý. Já jsem měl celkem rád. Je rychlost, ta rychlost fajné, 72 km hodině a... I vlastně ten otáčení podvozku byl super. Ale oni to prý se rozhodli změnit kvůli té jedné věci. A to je kvůli té věci, že... prý v reálu měl daleko menší rychlost a daleko obratnost menší, takže... to prej nešlo udělat. Tak nevím, proč ho museli dát pryč. Já bych to udělal jinak, kdybych byl vývářem, že bych ho nechal a jenom bych mu ubral teda ty reální informace, prostě bych to ubral jenom. Ale nevím, no, oni to prostě udělali takhle. Prostě podle reálu to není on, takže si ukážu poslední, první a poslední bitvu s ním. Jdeme na to. Jsem celkem zvědavý, co s tím zarobím, protože jsem s ním dlouho nejezdil. Jelikož jezdím s Ferdym teďka, jak spím. No, poslední bitva, jak si ho musíme nějak užít. A, výhra bez arty, no. No, nevadí. Uvidíme. Jinak teda v té verzi 8.7, která bude dost změ, co se týče, bude nová mapa. Potom vlastně budou britský dělostřelectva. A pak tady ta změna, no. Takže se na to koukne. Prostě super tank, no škoda, že tady zítra ho nebudu mít. Budu tam mít sice jiný, to je pravda. Já jsem na něj zvyklý. Do toho! Berem za tou teprve. Když ta tepa ti nám měla zpízat. Nice driftování. Takže já odejdu, protože s těmi tím taky se nedá hrát, sice jako byl odkupený, ano. Takže by se s ním nějak hrálo dobře. Je to scout, no, nejsou tady artiny. Jsou tady tak... Fail? No nic. The fuck? Lol. Nic není vidět. Samo se to pohybuje. To si bude. Nic, pouštní bitvu. Takže toto video jsem vám chtěl ukázat jenom kvůli tomu, že
Prostě kvůli té Persa pomůžte chvíce. Té Persa pomočníka chvíce. Omluvte mě za nějaké přeřeky a tady mám 1 hodinu ráno a tak už jsem tak trochu přizpyslel. Takže to omluvte lidi. Jinak teda, co se týče, budu teda pravidelně natáčet Sport of Tanks. Jako tím, že slunce zítra tady, znova, jestli chcete, tak tady vám kdykoliv tyhle moje slova, že ty jsi ta, kterou jsem hledal už léta, ty jsi ta, s kterou moje duše zkvétá, ta jediná, s kterou šťastnej můžu být, sny na vlastní a životem dál jít. Nemyslet na zítřek, žít se den na den, beru jako moje, já do tebe jsem blázen. I když jsem prostě rád sbírám prémia, na tebe myslívám, na ten den, kdy jsem tě poznal. Vždycky, když nějaký prémek něco koupím, no, protože koho znám, tak si ten závěr dělám, jaký jsme ty no nic, a já dokonalý pán. Takže já se skončím a další podobně si víš, co znamená, když říkám ti tak, teda, na viděnou. Můžu jen já, veruško má, ještě má, ještě něco dodám a prozradničím si mě. Ale budu to dělat. Nikdy předtím jsem takhle nemiloval, snad si to jen vyslal, nebo si na to hrál, vždycky hledal jsem moc a po každé našel málo, probouzl se sám, tak ráno co ráno, ale od toho dne, když jsem tě poznal.